Ještě dnes, v 21. století, je možné prostým pozorováním tekoucí vody v potoce objevit děje, kterým sice nerozumíme, ale kterých dokážeme využít například pro výrobu energie. Svatý Ján. Zde na malém potůčku jen pár metrů od jeho pramene je testována turbína, která má jednu absolutní zvláštnost. Nemá lopatky. Její fungování je postaveno na jevu, který dosud věda nepopsala a dokonce o něm ani nevěděla. Naše turbína je v podstatě odvalovací tekutinový stroj, to znamená, že vlastně rotorem je těleso rotačního tvaru, obyčejně dutá polokoule, která obíhá ve výtokovém konfuzoru. To znamená v dutém válci, který se zužuje. No a jak rotor obíhá po vnitřní stěně tohoto kanálu, tak je vlastně roztáčen. Celý princip je postaven na působení tlakového pole vody na stěnu rotoru. Že to funguje, uvidíme na tomto malém modelu, který se skládá pouze ze dvou úplně hladkých součástí. Turbína, dva hladké plastové komponenty, je na dně válce. Roztočit by ji měl pouze sloupec vody uvnitř. Kdo nevěří, teď uvidí. Zachytil jsem krásnou myšlenku. Lidé už dnes nevěří jednoduchým věcem. A jak pokud jste viděli, tak princip turbín Setur je opravdu nesmírně jednoduchý. Jednodušší stroj už je obtížné si představit. Co je na tom ještě kouzelné, je ta skutečnost, že dodneška nejsou definovány přesně jevy, na základě kterých turbíny Setur pracují. To znamená, nejsou popsány rovnice, nejsou popsány principy. Teoretickým popisem děje se dnes zabývá tým odborníků. Dosažené výsledky dokazují výjimečné vlastnosti a obrovskou škálu využití. Některé výrobky se vyrábějí již dnes. Tým okolo inženýra Sedláčka dnes připravuje další stroje, jež ke svému chodu využívají tlaku vody zcela jiným než klasickým způsobem. To, že jde o cosi zcela nového, dokládá fakt, že nápad je chráněn patentem například v Evropské unii či ve Spojených státech amerických. Půvab celé věci spočívá ve výborné účinnosti turbíny na velmi nízkých spádech. Pohybuje se od 50 do 75%. Proto i na tomto potůčku dokáže roztočit malý generátor a vyrobit elektrický proud. Můžeme jim dobíjet akumulátory nebo rovnou napájet spotřebič. Zde instalovaná mikrovodní elektrárna pracuje s minimálním spádem zhruba 2 metrů a hltnost vlastní turbiny je 5,5 litru za vteřinu. Vyrobená elektrická energie během jednoho dne odpovídá 0,5 kWh a tato energie akumulovaná v akumulátorech je v stavu napájet 3 úsporné žárovky této malé galerii. Existující verze této turbíny však zvládnou daleko víc. Například energeticky zajistit provoz chaty. To znamená svítit a současně napájet chladničku, radiopřijímač a i televizi. Princip, na kterém pracují turbíny Setur, sebou přináší ještě jeden jev. Tím, že rotor obíhá po vnitřní straně statoru, získá hřídel nejen rotační, ale rovněž kývavý, precesní pohyb. A to je důležitý efekt, kterého dnes dokážeme využít. Jemné vibrace proti prostému rotačnímu pohybu zvyšují účinnost čistícího procesu. Toto je prototyp stroje, který je postaven na naší turbíně. Je to bazénový vysavač. Pracuje tak, že kartáče turbínou roztáčené uvolňují nečistoty a právě zde se projevuje efekt po obvodě rotující osy. Nečistoty jsou následně ocávány. Stejný efekt se projevuje i u těchto kartáčů poháněných z běžného vodovodního řádu.
Výrazně zvýšená čistící účinnost zařízení sebou následně přináší i další důležitý efekt. Značnou úsporu vody. Celá tisíciletí se lidstvo snaží využít energie proudu vody a zdá se, že na počátku 21. století našlo způsob, jak tento zdroj využít zcela nově a přitom opravdu efektivně.